Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal už u druhého speciálního videa z Papers, Please. Tentokrát tady na Zaplay, protože první díl vyšel naposled u mě na kanále. A teď ho chci vydat tady, abyste se taky dozvěděli, co je to za úžasnou hru, tedy Papers, Please. Překlad, doklady, prosím. Jak vidíte, máme český překlad, to všechno jsem už vysvětloval v prvním díle. A my se teď koukneme na náš postup. Minule jsme udělali 5 dní. Ukázali jsme si ještě noviny z 6. Teď se ukážeme pravděpodobně znova. Jdeme na to. Takže abych ještě trošku teda představil tu hru, abyste si museli pouštět minulý video, tak i když radši si opustíte tam začátek a takovej úvod, tak pracujeme na herničním přechodu z Grestinu do Arstošky a musíme kontrolovat vlastně to, kdo se chce dostat do naší země, což je ta Arstoška, vidíte tady naše noviny. Takže práce málo, ještě bude, imigranti kradou práce místním, Vincele Strát zadržen v Grestinu, trkařský šampion vypadá jako vinný. Vincele Stráda jsme zatknuli na konci minulého videa, kdy se pokoušel přejít, ale nepovedlo se mu to, protože jsme ho nahlásili. V těch minulých novinách vlastně bylo napsané, že zavraždil svou přítelkyni. Takže jsme ho prostě zatkli jednoduše. Fajn. Arstočské ministerstvo přijetí úředního běžník 28. listopadu 82. Inspektore, ministerstvo práce zavedlo zvláštní program pro kontrolu práce imigrantů. Od cestujících se ke vstupu vyžaduje platné pracovní povolení. Sláva Arstočce. Fajn. To, jak vypadá pracovní povolení, mi sem takticky nedají, abych se musel kouknout sem. Doklady pracovní povolení, fajn. Tuto hru už jsem jednou hrál, to jsem také říkal všechno v minulém videu, nebudu to opakovat. Chystám se tu pracovat, délka pobytu na pár měsíců, fajn. Ty jsi z Antegry, kouknem do Antegry. Jsi z vnější Grouse, to tam máme. Letectví, tohle je správně, aspoň myslím, co jsem jistý. Koukneme doklady, pracovní, yep. Letectví 1.3.83, to máš po 11.12.82, ještě pořád, jo. Tohle takhle, jaká muž, kde jsem za prací, jak dlouho říkal, 3 měsíce? No, pár měsíců, dobře. A 6.6.83, fotka sedí. Fajn, tady máš, a užij si to, teda neužiješ, protože tady musíš makat, ale tvoje blbost. Další, prosím. Tak, ho tu máme teď. Ou, jaká slečna. Je cíl vaší cesty, práce, gastronomie, půl roku, tady. A zase ty, fajn. Růžová neřest, to je, jo. je to žena, si z Obristánu, to je Laurence v Obristánu. 6 měsíců říkala, bude to půl roku, ano, 26.12. fajn, Olga Dostrojevská Olga, fajn, fotka ti taky sedí, takže můžeš jít, fajn, nedělejte potíže, prosím, pomozte mi, já jsem si říkal, že jsem ji už někdy viděl. Takže muž jménem Derry Ludum slíbil, že mi se střeje dobrou práci v Arstočce. Nevěřím mu, mám strach, že se mi sebráte za přednutí mě pracovat v nevěstinci. Dnes stojí v řadě. Prosím, udělejte něco. OK. Není problém. Myslím, že za tohle ale odznaček nedostanu, ale i tak to nemám problém udělat. Práce, umění, délka pobytu, je to 8 týdnů, což jsou 2 měsíce. 2 měsíce, má to tak, slavný Rapid, to je ve Spojené federaci, Zendr Kopling, jo, Gopling, pardon, Zendr, žena, to mi nesadí. Jste žena? Jak je to v dokladech? OK, vypadá to, že mi nejde otisky prstů, v tom případě tě budu muset zamítnout, protože nejsi žena. Sorry, kámo. Další, prosím. A, Derry Ludum. Že jo. Ne? OK. Derry vypadá hodně podobně. Bude to pár měsíců. 3 měsíce a práce. Do prací bude to pár měsíců. Říká to dobře. 9.12. sedí. 3.6.83 sedí.
Sant Marmaro, něco takového tam bylo. Fantegry, a má to správně, dobře, věřím ti. Fufu, výzkum, Marcel Vick, ne, Massey Vickil, fajn. Máš to mít, ty jsi v pohodě, dokonce i ta fotka ti sedí. Tak běž. Jsem něco zkazil, ale nevím co. Že jsem něco zkazil. Ne, neskazil, OK. Ale ne, to mi neuděláš. Zdravím, starý přítel, jsem zpátky, je už všechno v pořádku. Jak to říct? Promiň. Cizinci musí mít povolení. Tak. Teda vybít vtipálek. Dobře, no. Jak to takhle? Jo, to se shodujím, že ty nejdeš pracovat, jasně. Sorry, kámo, ale nemáš to, co potřebuješ. Stejně povolení ke vstupu. No teda máte tady přísná pravidla, to je dobře dělat práci správně. Seženu tu vstupní věc a přijdu zpátky. Ne, tohle týpka mám rád, tě. Aspoň trošku humoru tady. Žena Tsukeido. Tsukeido je v Impor, pokud se nepletu. Impor. Tsukeido, je to tak. Říkala 14 dní, zůstal na pár týdnů, procházím transit, fajn. Tsukeido je to žena, fotka, dejme tomu, radši kouknu, dobře. 31.10.84 sedí, 9.12.84 sedí. V tom případě číslo taky sedí, fajn, může počkat. Ty do Naganiko, fajn, sedí jméno, můžeš jít. Transit, dobrý, celek. Můžeš jít. Fajn, kdo dál? Derry Ludum, to je ono. Yep, Ludum Derry, takže já si ti rovnou tady čeknu, tak. Je to napsaný v pase, to je pravda, no. Sorry, kámo. Prostě jinak, já, jestli to nechcete slyšet, tak já vám teď chci říct, co se stane, když ho pustíte dál, když si toho nevšimnete. Potřebuješ pas, krásko? musí mít pas. Když ho pustíte dál, tak teď, když tak neposlouchejte, jestli to nechcete vědět, tak on zavraždí několik prostitutek v tom baru, bude to v novinách, takže bacha na to. Tak fajn, další prosím. Každopádně takhle dostanete prostě, myslím, že nějaký bonus časem, že se vrátí ta ženská, která vás poprosila o pomoc, návštěva 14 dní, jo. XVS a tam opačně. Dansker Kalrot. Fajn, Dansker. XVS 6.1.84, 8.12. 14 dní. Jurko City. To nevím, jestli je v koleči. Jurko City je tam, máš štěstí. Fajn, v tom případě sedí ti i tohle, takže můžeš jít. Fajn, další prosím. Dobrý den. Zase z koleče, Jurko City, přijel jsem na svou ženou, imigrace navždy. 10.12.82 sedí, 21.10.3 sedí. Jak se Istvanthor. Oh, ne. Za koleči. Kabum, tam na to norecky přežil. A to jenom v klidu odešli, ty. Super. Ten byl zkrácen kvůli teroristickému útoku. Fajn. Všichni mají hlad, asi ne ještě nemocnej, ty. Ach jo, to je strašný. Já jsem tak nějak Schwartz. Takže bych uvítal, kdyby mi někdo s něčím pomohl. No, každopádně. Pořád můžu zajistit stravu a topení, takže nebudou mít hlad a budou v teple další, kdyby nemusel být nemocný, ale nemůžu vylečit si jenom, že nemám těch pět zbylých čeho si, nevím, co to přesně je. To mi vypadla z něčeho gumová podložka, no nic. Jdem dál. Musíme se jednat, fajn. Okruh, grestinský úředník načapal u granátora další grestinské stanoviště, fajn. Dál.
Jdeme dál, 29. listopadu 82. Arsošské ministerstvo přijetí úřední oběžník ze dne 29. listopadu 82. Inspektore, pro usnadnění důkladných prohlídek jsme vám do budky nainstalovali skenovací systém. Kličiští extremisté jsou hlavními podezřelými ve včerejších atentátech. Před schválením všech kličíců, bože to je slovo, kličíců je nejdříve prohledejte Slav Arsošce. Fajn, tady bude, jak vypadá toto. Já se jenom rychle kouknu, no to mám vypnout, to dobrý, aby mě někdo neoslovil, že tady je něco nevhodného. Fajn, jdem dál. Dobrý den, doklady prosím, a ty jsi z Kolečie, takže základní pravidla musí být prohledáni. Prosím, paní. Prohledat, si mezitím čeknu, co jste jenom kvůli návštěvě, zůstávám na pár měsíců. Návštěva 2 měsíce, Ger, Vedor, Narbská, tak povídej. A ty jsi čistá, takže v pohodě. Naria, Narbská, 28.83.18.12.82. To sedí, fotka ti taky sedí, můžeš jít. Tak, další prosím. Bray. Někdo od nás. Takže 168 cm, dejme tomu, 50 kg sedí. Fotky sedějí, žena, Overh Honor. Overh Honor taky sedí, ty IDčka jsou strašně malý. Aha, jiný jméno. A to vypadá, že bude sedět, protože Anna a Anna je stejný, většinou si mění v oboje jména, když je to někdo, nebo myšlou mají úplně jiný jméno, když to někdo podvádí. Jo, ty se shodujou, fajn, takže v tom případě 15.6. máš ještě pořád v datu, takže můžeš jít tady. Sláva Rastrožce, jdeme dál. Au, co jsem porušen, druhé jméno se neschoduje se ze ženský průkaz nevlastní do jméno. Co? Teď měla v pohodě toto? Je, ono to tam bylo napsaný. No, já jsem to podělal, sorry. Teď jsem nestih. Proježdím tu, zůstám na 14 dní. Sedí, 28 sedí. Sedí, Denis Agum sedí. Muž Loran z Obristánu. Obristán jsem chtěl. Obristán je tady. Loran tam je. 28.8.83 sedí, můžete jet. Tyjo, teď jsem si nebyl jistý, jestli tam neměl práci, ty. A neměl, dobrý, A zase od nás. Barfield Jakub, ne Jacob, fajn. Barfield Jacob, 168, to si nejsem jistý. OK. 83 kilo sedí, 14.9.83 a 28. Jo, to už není potřeba, 57. Muž. Proč se ptáte? OK, máme transvestitu. Jedna fotka, druhá fotka. Jo, má pravdu, je to muž. OK, no. Tak vás pustím, to nemáte. Sláva Rostočce. Wow. Celkem síla. Doklady. Vy jste Resiona, průchod, délka pobytu 2 dny. Fajn, Hazetulhu sedí, 8.11.83 sedí, pardon, 21.12. sedí, Lenres, sedí, fajn, myslím, že jste v pohodě, jdeš na tranzit, takže další povolení nepotřebuješ. Další, jsem nečeknul, jestli je to chlap, ale nepočítám, že by sem dával další. Doklady prosím, další od nás, Valkov Nikolaj, 179 cm, to sedí, 83 kg, to sedí, muž, paradizna. Máme paradiznu, ty jo, jsem nevěděl. 2047, to je všechno správně. Okres Altin. To nepůjde, kámo.
To nechápeš, dobře, tak čau. Upřímně tohle bych si normálně nevšiml, ale až teď poprvé jsem si všiml, že na té občance, na tom IDčku je záznam o okrese, takže jsem to čeknul jen tak náhodou, trefil jsem se, takže teď už to budu čekat po každý. Dobrý den, cíl vaší cesty, průchod, tranzit, jak dlouho, zůstávám na 2 týdny, to se 19.12. a 23.2.84 Vedor, ty si z Kolečie. K nám tohle, základní pravidla. Jsem chtěl, tohle jsem chtěl. Musíš být prohledaný, tak fajn. Prohledat. Mezitím už Vedor by měl být správně. Je to chlap, ale tohle se obávám, že ti neprojde, kámo. Tak slechnout byla chyba sem chtět. Deset kreditů potřebuju, takže já tě pustím. Jak jsem slíbil, 10 kreditů, dobrý. Když tak přijdu, tohle je ta první pokuta, takže jo, žádný postih, takže jsem 10 v plusu. Kdyby dostal ještě jednu pokutu, tak jsem 5 v plusu, že dostanu 5 bodů. Tu 5 bodů blbost. Bolingenová, žena, Rovech Vonor, to sedí. Altan, nebo Altin? Altan tam byl, že? Se radši kouknu. Mapa Regionar, Stožka, Altan, je to tak? 53, kdo sedí? 166, dejme tomu. 25.10.84 sedí. Nic jiného nepotřebuju, fotka, dejme tomu, fajn. Zase nečeknul jsem narození, sakra. Se stává, snad nebude špatně. Ne, fajn. Už mi končí čas pomalu, doklady prosím. Leblonovič Lukas, Leblonovič Lukas, 35.25, 163, to mi nesedí. No, tady mají blbě přeloženou hmotnost a vejšku. Teď maminka ústupně úplně všude pech, co? Fajn, si v pohodě. 89 kilo sedí. 7.9.84, Paradizna je správně. Okres Burton, taky dobře, fajn, můžeš jít. Sláva Rostožce. Nedostanu, že ne? Ne, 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 dobrý. Fajn, takže teď už bychom to měli mít docela dobře pokrytý. Potřebuje medicínu, jediný syn je nemocnej. Aha, dobře, očividně jsem za stolik nevydělal. Nemáme natopení a nemáme na léky. Ale všichni jsou v pohodě, jakože to se týče toho, takže nechci, aby byli nemocní ostatní, takže vylečím Zinka. Zatopím jim, ale nekoupím jim jídlo, takže budou ohladu, ale to se snad zvládne potom, takže v pohodě, spát. Kolečijský vůdce si stěžuje, tvrdí, že bezdůvodné prohlídky na hranicích porušují práva. Sorry, kámo, ale já to mám v popisu práce. Když teď myslím, že už by to mělo být v pohodě, protože nám napíšou nám z ministerstva, že v pohodě. Količané podali úřední stížnost. Dnes má dorazit diplomat kvůli vysoce důležitému úřednímu jednání. Automatické prohledávání kolečijských občanů není již nadále autorizováno. Pokračovat. Diplomatů se ke vstupu požaduje pouze pas a platné diplomatické oprávnění. Pro aktualizované údaje v dokumentech nalezněte do své knihy. Sláva Rostožce, fajn. Jdeme dál. Si otevřu. Tak. Doklady prosím. Skoleče. Takže má razítko Laura Merinson Laura, ne, Merinoš. To je jméno, ty žena, Jurko City tam je. 25.4.83, Obrestan Republika a Rostoška, fajn. To sedí. Fajn. V tom případě můžeš projít. Další, prosím. Dobré, naše. Takže 56 sedí, 174 sedí, 29.44, 29.
Jo, fajn, východní gras, ten sedí. My máme východní, fajn. 25.9.83, fajn. Vteřinku, co ta fotka? Co na to říct, jsem to já, fajn, otisky prstů, tady máš? Řekl jsem, tady máš. Tak, žádný alias nemá. To nejsi ty, kamarádko. Co k tomu říct? Já vím, co k tomu říct. Hoši, pojďte sem. Co to je? Ven! Dělejte, nezdržujte. Další. Fajn, jdeme dál. No, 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 okej. Okay. Hej, to jsem já, vidět mě rád. 31. to máš sice dobře, ale já se obávám, že musíš mít vstupní povolení, kámo. Ale jako jinak to máš fakt dobře udělaný. Hele, to ne, chlápek mi prodal lístek, že je to dobrý, možná to ještě zkontrolujete. Já zkontroluju, že vyberu červený místo zeleného, kámo, sorry. Jo, ten lístek chceš taky dobře. Aha, už se sem nevracejte. Vy milý chlápek, ale já to mít práce v rostoška, seženu si správnou. OK, přijď kolem zpátky. Ach jo, ach jo, ach jo. Doklady prosím, jaký máš co cesty? Navštívit příbuzné. Délka pobytu je 8 týdnů. 8 týdnů to se liší. Pár týdnů, OK, to už jde. 16.5.84, 7.11. Oh, 82. Tohle. Jindy nebyl čas, já teď nemám čas na to doplnit barvu v zeleném razítku. Sorry. Čau. Další. Tak, oh. Ezik. Řád čeká. Ezik. Kormandrex. Fajn. No, asi to tady někde necháme. Já se vsadím, že to zapomenu. Tak jdeme dál. Tahle ta hra má několik konců. Jeden, že jste s tímhle tím řádem. Já bych rád ten řád pustil dovnitř, ale dál s ním kolaborovat nebudu. Bude to pár týdnů, kamže jdeš? Návštěva. Návštěva pár týdnů, to lhal Ivan Mekler. Skal M 19.11.82. To ti nesedí, kámo. O tomhle mi nic nedneslo, tak by se směl častěji koukat na svůj papírek, kámo. Dál. Doklady prosím. Chci vaši návštěva přátel, fajn. Zůstanu tu 8 týdnů, to sedí návštěva, ale tohle nesedí, tohle. Čísla se liší, zkontrolujte to ještě jednou, ne. Ben, dělej združeš. Tak ty jsi Kurman, ne? Nejsem. Ne, nejsi. Fajn. Jenom návštěva. Pár měsíců, fajn. 20.11.83. Pravý Glorian, to sedí. Co sedí Alexandra, z toho Alexandra. Tam to taky sedí, takže by to mělo být všechno. Nedělejte potíže, jdeme dál. Ou, co jsem pohlaví, tam byl muž. Jo, to je možný, jo. A Drex Korman. Velmi dobře. Čtěte rychle. Rostoška je honosná země, trávená skorumpovanými vůdci. Valka stvořila nenávistnou a tyjo, to je font, jak něco. Nenávistnou a paranoidní vládu. Viděli jste to sami. Pomozte nám osvobodit Arstošku od útlaku. Řád Ezické hvězdy. Fajn, s tím nemám problém zatím. Kormandrex, 30.11.1950, 189 cm. Sedí 94 kg, sedí 22.84. Všechno ostatní paradizna. Mělo by to sedět, běž. Jo, jasně, sorry. Jo, šifra. Tu si hodím někam sem. Fajn, další, prosím. Tudup. Čau.
Ty jsi z Cukejda v Imporu? V Imporu je Cukejdo? V Imporu je Cukejdo. Fajn, ale jak to bylo? Projíždím tudy, zůstávám na pár týdnů, Trazent, fajn. Sen Cukejdo je to chlap, tohle dejme tomu, sedí, muž, sedí a 18.12. fajn. 6.20. jo, fajn. Okej, okay, můžeš jít. Další. To jsem provat, nic jsem neprovat, fajn. Doklady prosím, o, někdo kdo pracuje. Jenom kvůli návštěvě, wait. Návštěva a máš. Mě to už je u sebe. Dám ten tady. Návštěva, ty máš práce. Jsem tu za prací, no dobře, no ale jako BTV, tak to znamená, neříkám tak, jak jsi to řekla teď. Roční práce, jak dlouho? Zůstávám pár měsíců, omlouvám se, jsem tu za prací. Roční práce, první, druhý, 83, tohle sedí, fajn, 17, 12, sedí, dobře, můžeš pravit, oh, počkat. 24. 7. 84, Shingleton, žena. Sox sedí, fajn. Nedělejte potíže. Fajn. Tak co? Vidíte, že jsou všichni ohledu asi nepořád nemocnej, co mu to padělo, jaký sakra. Rozmazlený. No, ale... vysunete s razítky. To nepotřebuju. No tak já to nechám takhle, no. Potřebuju synovi zatopit. Nejvyšší Kališan odhalen jako arstojský špion. Není k nalezení, předpokládá se, že je mrtev. Fajn. Dobrý vědět. Jo, to je díky tomu Kormanovi, hádám. Jo, konečně. Vidíte tady toho týpka, ten většinou stojí tady. Teď pro nás něco má. Agentů tady ministerstvo informací bylo hodalé. Ministerstvo přijetí jako výpomoc nabídlo své služby během dnešního dne. Čekejte možnou návštěvu. Slané roztožce. Fajn. Tohle si zase hodíme sem do rohu. Nedal. Zdravím, čau. Nejsem špion. Teda, no, to říká ono, že... Ne. Jsem místní stráž minuse Calenx. Těžko říct. Řekli mi, že dostanu dobrou pozici a pak mi poslali sem. Tohle poděkování už se mi dostalo. No. Taky si říkám, teď mi nevyplácí skoro nic, no, jsme dva. Platí nás tak, jak to jde. To jsem řekl já, fakt. Jo, ale podívej se. No, poslouchám. Když se mi povede někoho zadržet, dostanu bonus. Jo, to zní dobře. Víc zadržení, větší peníze. No a co je mi potom? Ale je to nefér, HPT taky bys měl co dostat. No, to máš pravdu. Takže já tenhle problém urovnám. Fakt. Dám ti 5 kreditů za svůj odměny každý 2 lidi, který zatkneš. To zní dobře. To zní jako dobrá nabídka, fajn. Peníze ti dám hned, jakmile dostanu zaplaceno. No, ty mi ne všechny nedáš. Jak tě znám, vytěžené z toho maximum. OK, your choice. Takže budeme zatýkat o 106. Tak. Doklady prosím. Obávám se, že potřebuješ vstupní povolení, tak. Co to je? Aha. Dobře, tak v tom případě tady. Bray. Jasarginy je ze Shingletonu. Bude to 2 týdny tranzit, 2 týdny, fajn, 12.12.82. To ti sedí, 12.7.84, Shingleton muž. Glony Snar. To tam máš blbě. Čísla se liší, zkontroluj to ještě jednou, ne dík. Co se děje? Tohle. Bude tenhle? Ne, tenhle. Jo, bude, fajn. Se těším, až tam dostane někdo pažbou, to myslím, že by mělo být na ten den. Doklady prosím, nemám moc času, jasně. Tyhle si nechám u sebe, fajn. Držte pro dnešek bezpečí, sledujete. Mně jeden podvodník. No na cíle jsou to lži.
tady jim tyhle, ty, fajn, tyhle jim dám. OK. Doklady, roztožka, 89 kg, 171 sedí, 25.37, 25.37, Ulrich Wanner, to je u nás. Ulrich Wanner má pravdu, 1.7.84, Siren Valtteri, ale tato fotka nesedí. To kvůli operaci, povídej. Respektive, otírej. Tady jsou moje otisky. A obávám se, že to nepůjde. Okamžik, prosím, co se děje? Další. Tyhle musím dát, fajn. Pamatuju si to snad. Oh, dere ludum zase. Jen návštěva, délka pobytu, zůstávám tu 60 dní. 2 měsíce, návštěva říkal? Jo, návštěva. Antiglorian 83, Karskan Toma, Karskan. 83, 11, 12, fajn, pěš. Měl tam už, že jo. Dobrý. A kolik prosím, váš podezřel, kámo? Máte něco, co počínám? O, 10, díky, tady máte. Skvěle. Tak ďábelský. Fajn, jdem dál. Když, ačkoliv nevím, kdo byla tam ta ženská, ale jako... Víte co, když mi někdo řekne, jak něco udělám, tak... Projíždím tu detailka pobytu, zůstám tu pár týdnů. Ale tak, ta ženská řekla, že to byl podvodník, takže tak. Pár týdnů. Bude to pár dní, OK. Tohle sedí 4.5.83, 1.12.82. Žena z Kalfobristánu, myslím, že je. Radši se kouknu, Skal tam opravdu je. Rokitovská. Fajn, myslím, že si v pohodě. Si dokonce i žena. Fajn, tak běž. Aha. Neměla byste. OK. Dál. Malej týpek. Keď si zašli kvůli návštěvě délka pobytu. Jenom 2 týdny, OK. Wait, what? Kvůli návštěvě, jo, fajn. 24.11.82 to už neprojde. No, o čem to mluvíte? Já mluvím o tom, Jurko City v Koleči. Možná bych ho mohl zatknout, jo. Koleči je... Jurko City tam je, sakra, fajn, tak tě tam nepustím. Tak, tak. Dál. Trošku mě irituje, že mi pořád dole skáče na Steamu, že to, že někdo je online, ale... Se stává. Potřebuju pas týpku. Pas mi vzali, dobře. Tak, tady, ne, já to ti nedám, tohle ti dám, tak. Běž. No, už jsem myslel, že to ten vtipálek. Fajn, práce, délka pobytu. Bude to pár měsíců. Fajn, takže práce 2 měsíce, 11.8.83, 22.12.82. Jurex Flimex. Jo, George, sorry. George Flimex, ruční práce 1.3.83. Fajn, myslím, že si v pohodě. Muž, OK, je důležitý. Známe se, že jo. Další. Ou, co jsem provedl? Ne, výdejní město jsem zkontroloval, to už je druhá. Ne, není, fajn. V případě pohoda. Z Kolečie zůstávám 30 dní a návštěva. Návštěva 30 dní, 17.12.82. Sedí. Griffin Selin. Žena Vedor, to sedí, 20.2.84. Fotka taky, dejme tomu. Můžeš jít. Tak.
Zelený týpek, fajn. Je tu za prací, délka pobytu, půl roku, fajn. Vydáno Mergersi z Obristánu, jo. Obristán, Mergers, Mergerous, fajn. Dobře, 4.84, 12.82. Měl bys to mít... Počkat! Málem jsem udělal zase tu chybu. Vy jste žena nebo muž? Pas je v pořádku. Prohledáme tě. Je to muž. Tak pojď. Co to děláte? Já dělám svoji práci. Tak. Dobrý, to by byl další den, to už by měl být třetí dneska, že syn trpí nemocí, ostatní jsou v pohodě, fajn. Dokonce můžu i vylepšit budku, jo. Že tabem vyšoupnu razítka. Já si myslím, že to nepotřebuji, radši si nechám těch 10 korun, protože jako může se stát spousty věcí. Kolečera na čistce útočí na vlastní řady. Nedávno zmizení zavinila chybnými důkazy. Já se zase nepamatuju, v kolik jsem začal natáčet, tyjo, aby to nebylo moc dlouhý. Víte co, já to teď utnu a půjdu natočit ještě jedno video, který víte zase u mě na kanále. Takže já vám děkuju, že jste se dívali na tohle, na tenhle díl. Pokud chcete vidět následující, tak se koukněte ke mně na kanál, buď to tam bude ještě tenhle týden nebo až na příští. Pokud se vám líbím já jako youtuber, tak určitě můžete dát odběr na můj kanál, a nebo stačí like tady pod to video, popřípadě pod ty ostatní. Ještě bych měl zmínit, že pokud jste něčemu nerozuměli, nebo chcete něco navrhnout, poradit, nebo říct, jaký jsem idiot, tak stačí napsat do komentářů. A jinak to je asi všechno, takže ještě jednou díky, mějte se a čau.